Když jde o finance, jakoby se v posledních letech nemluvilo o ničem jiném než o investování. Co je tedy lepší? Zlato, burza, kryptoměny? Latifundie? Do čeho má smysl ukládat peníze? A je investování skutečně tak snadné a bez rizika? Víte co? Klidně investujte, ale podle sedmi základních pravidel. Tady jsou. Nejprve disclaimer. Obsah následujícího audio videa není investičním poradenstvím ani investičním doporučením. Berte ho jako obecnou startovní sadu informací a všeobecných pravidel. Následné rozhodování je už čistě na vaší osobní odpovědnosti. A tady je první pravidlo, které zní. Definujte si, proč chcete investovat. S tím totiž souvisí kam a kolik. Někdo investuje proto, že touží být finančně nezávislý. Jsou dokonce tací, kteří chtějí být třeba do 40 let rentiérem, rentiérkou. Naprostá většina lidí ale v investování vidí způsob, jak si vytvořit finanční a materiální polštář pro případné nečekané krize, respektive pro své stáří. Takže tohle by mělo zajímat vlastně všechny drobné živnostníky. Mimo to je ale mnoho takových, kteří nečekají žádný velký investiční zisk, ale nechtějí prostě koukat na to, jakým jejich úspory v bance pomalu rozežírá inflace. Pro naše rodiče a hlavně prarodiče bylo nejběžnější formou ukládání peněz spoření. Nevýhodou je, že z takového ukládání úspor žádný zvláštní zisk očekávat nelze. Můžete dokonce čekat opak. Běžné spořící účty totiž nabízejí tak nízké zhodnocení vkladů, že to mnohdy nepokryje ani inflaci. Tisícovka před rokem už dnes nemá hodnotu tisícovky. Přesto je mezi mnoha lidmi stále oblíbené například stavební spoření, což je taková vylepšená verze spoření. O stavebko se nemusíte téměř nijak starat, je s ním spojen i drobný příspěvek od státu a spoření je pojištěné. S nějakým zhodnocením tady vesně spočítat můžete. Jde však o investici ukotvenou k určitému datu. Při předčasném výběru hrozí sankce, které mohou celou investici devalvovat. Pokud ale na otázku, proč investovat, odpovíte, protože toužím po vlastním bytě, může být stavební spoření jednou z investičních cest. Jsou s ním spojená malá rizika a tomu odpovídající zisk. Chcete víc? Pak je tu druhé pravidlo. Upřesněte si finanční horizont své investice. Investiční horizont je doba, během které jsou vaše peníze investovány. Někam prostě vložíte finance a předpokládáte, že jejich hodnota v následujícím čase poroste. Rozlišujeme horizont krátkodobý, to je několik měsíců nebo rok, středně dobí 1 až 5 let, nebo dlouhodobý více než pět let. Správně zvolený investiční horizont je zásadní pro dosažení vašich finančních cílů a minimalizací rizik. Pro krátkodobý horizont lidé často využívají například terminované vklady v rámci své banky. Prostředně dobý horizont třeba státní dluhopisy. Zisk asi nebude nějak závratný, ale tomu taky odpovídá minimální riziko. Navíc jsou tyto investiční produkty do určité výše většinou ze zákona pojištěny u garančního systému finančního trhu, což rozhodně není k zahození. Jestliže jste nikdy do ničeho neinvestovali a peníze vám do posud chřadnou na běžném bankovním účtu, Možná můžete zkusit zauvažovat právě o nějaké takové krátkodobé konzervativní investici. Vaši bance vám určitě rádi poradí, ale klidně se zeptejte na více místech. Finanční konzultanti a makléři jsou taky jenom lidé a někdy mohou prosazovat spíš svoje vlastní zájmy. Pro jakýkoliv investiční horizont samozřejmě zohledňujte třetí pravidlo. Investujte pouze peníze, které momentálně nepotřebujete. Pro středně dobí a dlouhodobý horizont dokonce platí. Investujte pouze peníze, které nebudete potřebovat v řádu několika příštích let. Třeba investice na akciových trzích jsou totiž většinou smysluplné pouze v řádu let, nikoli několika měsíců. Pokud byste do nich investovali peníze, které vám někde jinde budou chybět, budete při pohledu na akciový index dvojnásob neklidní a tím spíš své tituly na burze důsledkem nervozity nakonec prodáte v nejhorším možném okamžiku. A s tím souvisí i čtvrté investiční pravidlo. Investujte jen tolik, o kolik jste ochotni přijít. Riziko stoprocentní ztráty totiž nikdy nepodceňujte. Kdo investuje, zvláště do akcí, kryptoměn a podobně, nejenže nemusí vydělat vůbec nic, ale může taky přijít o veškeré své vklady. Úspěšné investice z minulosti nikdy neindikují ani nezaručují příznivé výsledky do budoucna. Nikdy, a to z mnoha důvodů. Dnes možná všechno vypadá slibně, ale za rok, za dva, za pět let mohou vaše investice ovlivnit nečekané politické události, výkyvy na finančních trzích, změny v technologiích a tak dále. Naprostou většinu těchto moderních forem investování navíc samozřejmě nelze nijak pojistit. Investování rozhodně není exaktní věda. Není to třeba fyzika, kdy můžete přesně vypočítat, že se v daný okamžik stane to či ono. I profesionální investor o některé své vklady a investice průběžně přichází. Co potom laik, který se na plný úvazek věnuje úplně něčemu jinému a investování má jenom jako takovou bokovku. Hodnoty investic průběžně kolísají. Chvílemi jsou hodně nahoře, potom hodně dole, chvíli někde uprostřed, tím ostatně vznikají i výnosy, když správně odhadnete, kdy koupit a kdy prodat. Zároveň ale musíte počítat i s nečekaně velkými výkyvy a propady, zvláště na akciových trzích. Obecně platí, že čím je větší slibovaný údajný výnos, tím je taky investice rizikovější. Proto platí. Že jakmile vám někdo bude nabízet investici a bude o ní tvrdit, že nemá vůbec žádné riziko, tak vezměte nohy na ramena a utíkejte a utíkejte a vůbec se nezastavujte. Žádný investiční finanční produkt bez rizika prostě neexistuje. Ať už vám ho bude doporučovat nějaká znává postava v reklamě, ideálně nějaký bookmaker, který hodně vydělal, nebo váš starý a dobrý známý. Pátým pravidlem pro investování je diverzifikace. Rozložte si náklady, jako byste to měli dělat i v běžném životě nebo v podnikání. Část finančních prostředků si držte u sebe, respektive v bance. Část investujte a navíc si rozložte do různých investičních produktů. Tím snížíte riziko svých ztrát. O část svých investic totiž přijdete, jde jen o to kdy. Diverzifikace vám pomůže vyvážit propad jedné investice ziskem jiné. Čím širší investiční portfolio si proto zvolíte, tím lépe. Uvažujete třeba o nákupu bytu nebo jiné nemovitosti? Proč ne, pokud na to máte? Z toho, co jsme si už řekli, ale víte, že investor, který má souhrné prostředky na dvě nemovitosti, si pořídí jenom jednu. Část prostředků si nechá pro operativní potřeby a část investuje ještě někam jinam. Ale jinak je investice do nemovitosti určitě dobrá volba. Co dál? Někteří investoři své portfolio rozšíří třeba o investici do akciových produktů, drahých kovů a tak dále. Ano, drahé kovy, například zlato, stříbro, ale taky drahé kameny, diamanty a jiné podobné komodity. Pokud chcete jít tímhle směrem, pečlivě si prověřte spolehlivost a legitimitu prodejce. Na trhu se objevuje překvapivě velký počet obtížně odhalitelných padělků. Ta cihla vypadá jako zlato, ale uvnitř jsou ve skutečnosti zataveny bezcené ocelové pláty. Může to vypadat jako diamanty, ale je to obyčejná bižuterie. Jinak samozřejmě platí držet část investic v drahých kovech a v drahých kamenech. To může být docela zajímavý nápad. Vedle toho jsou populární investice taky do takových finančních produktů, jako jsou ETF a podílové fondy. Obě varianty umožňují zajímavě diverzifikovat investiční portfolio. Zmíníme alespoň některé rozdíly. ETF, tedy Exchange Trade Funds, jsou složeny z cených papírů, které co nejvíc identifikovaně kopírují cenový index. Investor je spravuje pasivně, čímž jsou s ETF spojeny nižší náklady a obvykle jsou levnější než podílové fondy. Podílové fondy totiž naproti tomu jsou spravovány aktivně profesionálním správcem. Ten se snaží dosáhnout jejich maximálního zhodnocení a to tím, že jednotlivé cené papíry v portfoliu fondu aktivně vybírá a prodává. Vzhledem k této aktivní zprávě a dalším službám jsou s podílovými fondy obvykle spojeny vyšší náklady ve formě správních poplatků. A nespokojení bývalí investoři vám možná budou zdůrazňovat i to, že rizikem můžou být i lidé, kteří je spravují, protože jsou to jenom lidé. ETF jsou vhodné pro investory, kteří preferují nižší náklady, vyšší likviditu a jsou ochotní přijmout průměrné tržní zhodnocení. Podílové fondy jsou nákladnější, podle někoho možná i rizikovější, ale můžou být taky potenciálně vyšším, víte, vyšší zisk, ale, a teď opakujte už spolu se mnou, nikdo vám u ničeho žádný zisk nikdy nezaručí. Páté pravidlo souvisí se slovem, které před chvilkou zaznělo. Likvidita. Likvidita je schopnost různých aktiv přeměnit se rychle a bez větších ztrát v peníze. Třeba likvidita ETF je založena na obchodování na burze, podobně jako akcie. To znamená, že ETF můžete koupit nebo prodat kdykoliv během obchodního dne za aktuální tržní cenu. Tohle ale nelze u jednotlivých podílů do podílového fondu. Ty se obvykle obchodují jen jednou denně na základě ceny vypočítané na konci obchodního dne. Pro lepší srozumitelnost si pojem likvidita převeďme do světa nemovitostí. Pokud jde o hodnotu, takové investice jsou v celku pravděpodobné, že nemovitost bude mít postupně vyšší cenu než jakou měla v okamžiku jejího nákupu. Ceny pozemků, domů a jiných nemovitostí v zásadě porostou. Výborně. Co ale v případě, když budete nečekaně potřebovat hotovost, jak rychle se vám podaří vaši nemovitost prodat se ziskem? Tak právě tímhle faktorem se měří likvidita. Šesté pravidlo investorům připomíná: Počítejte ve svých plánech s druhotnými náklady. Mohl by vzniknout mylný dojem, že někam vložíte svůj kapitál a léta se o něj nemusíte starat, a pak po mnoha letech přijdete a bude na vás čekat poklad. Takhle to ale v naprosté většině případů vůbec nefunguje. S investicemi přichází. Například přirozený zájem o stav vašeho kapitálu. Vznikají nejrůznější druhotné náklady a mohou se objevovat i nečekané starosti. A s tím vším je potřeba od začátku počítat. Když si třeba pořídíte investiční nemovitost, můžete ji dlouhodobě držet, bydlet v ní a postupem času se vám zhodnocuje. Nebo ji můžete pronajímat, takže máte každý měsíc příjmy z pronájmu. To je přesně to, co od ní čekáte. S čím ale můžete být nemile zaskočeni? Co třeba s průběžnými výdaji na opravy, někdy s poměrně vysokými a pravidelnými? Nezapomínejte taky na pojištění a nejrůznější platby. Připravte se na starosti s některými potenciálně problematickými nájemníky. Připravte se taky na to, že v pronajaté nemovitosti najednou praskne voda nebo začne unikat plyn a vy, ať budete kdekoliv, to budete muset řešit. Někdy se může dokonce stát, že se původní představa vysoké rentability úplně rozplyne. Podobně, když třeba budete část investic držet ve zlatých kovech, tak dejme tomu, koupíte kilo zlata, dobře, a co s tím? Budete ho mít doma ve skříni, asi těžko. Musíte mít nějaký nedobytný a drahý safe, případně využijete služeb některé ze specializovaných firm, u kterých si můžete nakoupené drahé kovy za další úplatu bezpečně uskladnit. Některé investice vám taky zaberou značnou mentální kapacitu. To platí především pro různé akciové trhy nebo kryptoměny, u kterých mnozí investoři každý den sledují vývoj trhu a burzovních indexů, což samozřejmě výrazně ovlivňuje kvalitu a obsah jejich každodenního života. Další věcí je technologické zabezpečení, což je mimořádně důležité třeba zrovna pro kryptoměny. Stráta digitálních aktiv v důsledku špatného zabezpečení to většinou znamená jediné game over. Ovšem nejen u kryptoměn. Mnohé finanční investice se dnes dají zpravovat přes mobilní aplikace, což opět znamená investice bezpečnostní, časové i mentální. Určitě vás ale od úvah k investování nechceme odradit. Sedmé pravidlo totiž říká, nepodceňujte zdánlivě drobné formy investování. Co to znamená? Třeba byste s investováním rádi začali, ale nemáte dostatečně velký kapitál. Nebo se domníváte, že žádný kapitál nemáte. Možná je to ale jenom váš pocit. Vezměme si za příklad investice do nemovitostí. Nemusíte přeci kupovat celý činžovní dům, dokonce ani byt. Někdy může být zajímavé koupit jako investici cenově dostupnější garáž, zdánlivě nezajímavý výsek chodníku uprostřed města nebo malou a nenápadnou část domu. Zajímavé a cenově dostupné mohou být také investice do uměleckých a sběratelských předmětů. Zpočátku si můžete investování třeba jen osahat. Investovat přes nějaký spolehlivý bankovní systém s vědomím ztráti pětistovky nebo dvou, abyste věděli, jak to celé funguje. A nebo to můžete celé obrátit a hledat úspory ve svých stávajících výdajích. Jsou totiž lidé, kteří každý měsíc prohospodaří několik tisíc. Přitom, kdyby je měli i na tom nejběžnějším bankovním účtu, tak mají za každý rok našetřeno několik desítek tisíc. Je to tak, v dnešní době není problém utratit jakýkoliv příjem, takže naučit se výdajové disciplíně a nerozházet všechno, co každý měsíc vydělám, to je jedna z nejlepších investic pro celý život. Snížit svůj konzumní standard, aniž byste nutně museli žít jako asketičtí poustevníci. Nemusíte mít omračující příjem, abyste se naučili žít trochu skromněji a stranou vám pak zůstane více prostředků na horší časy. Můžete taky využívat nejrůznějších slevových aplikací, slevových akcí a úsporných programů. A nezapomeňte, že nejlepší investice není ta do financí a hmotných statků, ale do vašich dovedností a zdravého vnitřního nastavení. A to je pro dnešek vše. Dejte like, dejte odběr, dolů napište koment, jak jste na tom vy s investicemi a naschledanou příště.